Takže už nemáme demokracii, ale oligarchii. No ale k tomu, aby zase zpátky ta demokracie fungovala, tak je nutná změna, ne? To dá rozum. Před 25 lety jsem tady stál na náměstí, tam byly takový veliký betonový, ale si to pamatuju, takový betonový květináče, ne? Tam mě vysadili a tam jsem nejenom moderoval, ale taky zval taky jednu takovou zajímavou písničku, no. A tenkrát jsem stál v čele hromady nespokojených, který chtěli změnu. Uplynulo čtvrt století, stojím v kroužku nespokojených, který chtějí opět změnu. Tenkrát se změna dostavila. Nakrátko. A pak se to vyvíjelo, takže tady stojíme zas. No a teď jsem sem přišel jenom, abych pozdravil tady ty, co chtějí tu změnu. A jejich mluvčímu, a ne ledajakýmu. Podívejte se, před 6 lety tady vznikla jakási kauza o tom, jak se prodávaly tituly a takový ty na právnické fakultě, ne? Rozmáslo se to v novinách, kde kdo o tom čet, fóry na to lítaly, jestli chcete nahodou titul Jutr, tak vlak do Plzně volí z 640. A to prostě tady frčelo. A říkalo se, že to zavinil jeden študák, který se tam jednou omylem nějak na někoho čekal a hrabal se tam výhodně a přišel na to, na ty podvody, co se dějí na fakultě, no. A ten študák stojí tady mezi náma. A kolem něj takový ty, co si říkají změna pro Plzeň, tak tedy her vašnost to, Marek, jdou sem. Potles, no a pompára. Rozvinula tady to vidíš, že náš císař pan na nás kouká. No. Tak, her vašeho slova, Marek, oni jsou ten študák, a nejenom takovej, oni stáli i za tím referendem, jak zatrli moci pánům, aby postavili místo domu hrůzy, urad hrůzy, ještě větší hrůzu, ne? Tak on za tím stál, tak to je lenost, jaký člověk to není. A tak by měl taky něco říct, ne, když už to zavinil, že tady stojím dneska já. Tak. Já děkuju za slovo. Thank you.